Mega star, ale mi to zajíbí. Ale já se jako flagr žárný, vole. Hele, mám to vystříno, nebo to nemám vystříno? To se nebudu vystříhovat teda. Nej, to sám, ať flagr ví, jak se točí. Co já vyčuju, ne? A kurva. Se blbý. Já tam mám žaludek. Tak to je výrobně, jo? Na první mě našel tate a potom mě poslal, vidíte, vole, na traktem, vole. Točíš vole centry, pokud je po lavici. Lavici. Lavici je důležitější. Já. Čas, už je 5 minut.
kvůli ten alkohol fast food. No, jaké, byl, jaké to bylo? Dobré, strip. Co? Někam, vole. Proč? Kde budeš do noci, jo? Patřím, že tam možná jim otra koule. Co ty? Výborná jízda. Výborná jízda, jo? Jaký rok tady bez kamerky? Jo, jo. Tady je všechno VIP. Co? Tady je všechno VIP. VIP, jo. Hej. Tak to byla ale více megastar.